cením si asi té první, i když to byla taková asistence, ne asistence, ale bylo to vlastně v Karvini a byl to první gol, takže to bylo hodně důležité pro nás střelit ten první gol a pak jsme přidali další, takže myslím si, že to bylo nejdůležitější. Musím říct, že jsem ten balón chtěl přebírat a vzít si to pro sebe a střílel bych, ale nějak mi to uteklo. A půlky vlastně na zadní tyči to dohrával a dal gól, takže je z toho taková, jak jsi říkal, bizarní asistence. Tak vlastně ta první půlky mu, pokud se nepletu, tak to bylo, že jsem mu vyslal, šel sám na bránu a půlky mě udělal dobrý náběh za obranu, tak jsem mu tam přistrčil a on to vyřešil skvěle, takže z toho byl skvělý gól. A ta druhá jsem vlastně dával pod sebe na půlky, jo, někam na penaltu a on to skvěle zakončil, takže taky skvělá asistence a gól. Tak s půlkem si myslím, že jsme si sedli nejenom v tomhle zápase, ale dokážeme si vyhovět a půlky je takový klasický zabiják ve vápně, takže se mi to dobře na něj přichystává a on to krásně zakončuje. Myslím, že jsem dostával pod sebe a snažil jsem se ten míč převzít a Hansi tam vlastně přiběhl a vzal mi to, vystřelil, takže asi to vyřešil takhle líp, ale pak jsem po zápase říkal, že mi to mohl nechat. Oproti sezóně minulé nebo i ty další jsem na jiné pozici asi. Hraju desítku, ne pořád, neříkám, že tam hraju pořád, ale je to spíš o tom ty šance připravovat, než třeba ty góly střílet. Sice těch asistencí je hodně, myslím si, že jich je hodně a ještě přidat teďka ty góly. No.